Nový školní rok se pro studenty ze základní školy Otokara Chlupa nesl nejen v návratu do lavic. Praha 13 se jim cestu do školy snažila co nejvíce zpříjemnit, což bystré oči poznaly hned na první pohled. Tak my jsme udělali nové povrchy, nové chodníky, dosázela se zeleň. V minulosti už jsme vlastně udělali i nová hřiště, která tady jsou. Jsou to víceúčelová hřiště, takže najdou tady možnost si pohrát jak ti nejmladší, tak potom i starší děti. Je tady i venkovní posilovna a podobně. Čili myslím si, že celé okolí této školy a celý ten vnitroblok je kompletně revitalizován. Já jsem za to moc rád a chtěl bych poděkovat všem, kteří se na tom podíleli. Práce na úpravách okolí začaly v roce 2019 a letos na ně radnice vyčlenila 8,5 milionů korun. Nám vlastně předělali celý vstup před vstupem do školy ten prostor, který byl už hodně takový zanedbaný, byly tam takové vzkruže plné rostlin, které nikdo moc neudržoval, takže teď jsme opravdu rádi, že to vypadá pěkně. A viděli jste, že těch dětí máme opravdu hodně, takže se nám hodí, že máme víc prostoru. Dělalo se tam daleko víc místa. Praha 13 využila covidových opatření a tak veškeré opravy stihla před začátkem školního roku. Operativně tak vedení radnice prohodilo pořadí prací. Dlažba a prostor před školou dostali přednost, aby se vše stihlo do září. Marek Tereba, Televize Praha.